Dobrý den, dnes se nacházíme v Jirkově a právě tady mám pro vás jeden byt na prodej. Byt o velikosti 2+1 se nachází ve čtvrtém nadzemním podlaží čtyř podlažního cihlového domu. Dispozici tvoří předsíň, 3 pokoje, měrený z možností přestavby na kuchyň a prostorná koupelna vybavená rohovou vanou, umyvadlem a toaletou. V bytě jsou nově položeny plovoucí podlahy a v koupelně došlo k výměně obkladu a dlažby. Pro vlastníky bytu je na patře k dispozici společný balkon v mezipatře, dále také kočárkárna a soukromá oplocená zahrada za domem. Jestli se vám tato nemovitost líbí, budu velmi ráda, pokud se spolu uvidíme na prohlídce.